tomto videu vám ukážeme, jak používat analyzátor pole. Otevřete panel nástrojů a poté otevřete nástroj analyzátor pole. Analyzátor pole můžete otevřít ze seznamu polí nebo kliknutím na štítek pole. Poté se zobrazí mapa analyzátoru pole. Zde můžete vybrat mapu pro specifickou operaci, která vás zajímá. Níže naleznete operace, které již na tomto konkrétním poli byly provedeny. V našem příkladu vidíme mapu sklizně, proto jsou zobrazeny informace o suchém výnosu, hmotnosti zamokra, vlhkosti a rychlosti sklízení. Na levém bočním panelu najdete přehled všech svých agronomických dat. V legendě můžete vybrat konkrétní oblasti, které chcete na mapě zobrazit. Na našem příkladu chceme vidět náš suchý výnos kolem 25%. Na časové ose dole vidíte různé operace, které byly na poli každý měsíc provedeny. Můžete vybrat, které z těchto operací se mají zobrazit na mapě. Také můžete porovnávat zobrazená data. Srovnávat můžete podle roku, případně můžete srovnávat třeba suchý výnos s vlhkostí konkrétního pole. Aktuální přehled všech agronomických dat a podrobností o poli si můžete vytisknout. Chcete-li se dozvědět, jak přenášet data ze stroje do operačního střediska, podívejte se na příslušné video.